za lidi, takže máme tady finále vlastně té proměny. Dneska za chvíli se zvážíme, spočítáme kila a tak reál změříme to. Jak se cítíš? Ale cítím se výborně. Čupáš jako dobře, ty vole. Cítím se fakt skvěle. Hele, jinak, tady mám krevní testy, Rosťovo. Jedny jsou z 26.2., takže z 26. února a letošního roku. Jo, teď mě tady budete hned v tomhle videu je uvidíte. Druhý jsou ze 7.11., to znamená z 11. listopadu vlastně, to znamená, že ty vznikaly už během té naší spolupráce, kde jasně uvidíte, jak se všechno zlepšilo, jmenovitě testosteron ze 4,9, ty vole, stoupnul na 11. Máte nějaká vyšší glukózu, ale to jenom, protože vole, blbec, vole, nebyl nalačno, vole, na těch odběrech, vole. Jinak jaterky ALT a AST mu klesly výrazně, ty vole. Jo, tam jako, tam byl asi výrazný posun, cholesterol, ten si měl vždycky jako by nižší, to je úplně na pohodu. Takže jo, tak seš tlustý, jak se relativně zdravý. Jo, ale jaterky se dali dokupy a testosteron stoupnul výrazně, zhruba skoro na trojnásobek. Vlastně tady vidíte vlastně na tom, na těch testech, takže to je první, to je to důležitý, že prostě roste úplně někde jinde. Jo, je to vidět i na ksichtě, prostě už to není vodulý prase, vole. Silově šel extrémně nahoru, to jste viděl vlastně při tréninkách. Jak ti to bavilo, vole, ta proměna, vole? Ale bavilo mi to, hlavně jsem dostal si nějakou disciplínu. Jo. Disciplína tam byla v tom, prostě v tom jídle, ve stávání, ve všem. A hlavně se i líp stávalo, ale to už jsem říkal několikrát. Pokud ti to říkám, pokud to opakuju, jsem najezenej, fakt je to skvělý. To. Tak, v každém případě... Můj práci, bych to vypnul. každopádně vidíte, že prostě během toho měsíce, na těch 30 dnů, se dají udělat fakt jako zázraky, aniž by člověk fakt trpěl, ty vole. Jo, bejt zdravý a ve formě není o tom trpět, ty vole, na to úplně zapomeňte, to puste z hlavy. Je to o tom prostě něco si nastavit a dělat to správně, jo. Prostě, samozřejmě, tréninku za tebe nikdo neodjede, jo. Samozřejmě, nemůžeš denně žrát kilo čokolády, ale prostě dá se to udělat tak, aby si opravdu si to prostě užíval. Jo, je to tak? Je to tak. Dobrý, hele, nebudem to zdržovat, pojď se zvážit. Kolik jsme vlastně začínali? Začínali jsme 151,6. Ty čo, to znamená, to je... 14, 15 kilo? 15 kilo za měsíc. Ty p***e, 15 kilo za měsíc jsme sundali. Víte, to je stejné, vážení na stejné váze, za stejných podmínek prostě a tak dál. Mně se mu zvážit ještě ty. Já se klidně zvážím. Já bych měl mít teď takhle oblečený těch 90 zhruba. Jo. Dobře, já vážím zhruba jakých 88 a něco. Takže... Můžete jakýkoliv vážit v zápasové formě. Každopádně, ty vole, 15 kg za měsíc je velmi dobrý. A jak říkám, bez nějaký pakárny, jo. Takže prostě je to vyloženě o tom, prostě to umět, vědět co a jak. Ty vole, chybělo ti nějaký jídlo, samozřejmě, vole, ten poslední týden byl ostřejší. Chutě byly, ale jídlo mi nechybělo, byl jsem přežádný pořád, když jsem ti psal kvůli tomu, že to bylo moc. Jo, ještě mi psal, že ty vole, že to nesežere, vole, tuto. Ty vole, není to pohoda, hubnout a žrát, no, vole. Co chceš víc, ty vole, co chceš od života víc, ty vole, než prostě nemoc, už vole, už nemůžeš, žereš jak debil, vole. A jako relativně, jediný co, tak jako jsme nežali sladký, že jo, pochopitelně, ale jinak více mě v té stravě si měl více mě všechno, co si jakoby, co myslíš, jakoby, no, co bys jakoby chtěl žrát, vole. Hele, každopádně jdem to ještě změřit, ukázat, protože Rostě, vole, samozřejmě, vole, teď jsme to jako vygradovali a Rostě, vole, přišel, ty vole, tady bude bulldrupin KFC, ty vole, řízky domácí, ty vole. Ale podívej se, to pití, jo, magneska, žádný kole, žádný cipry. No tak jako to jsme se o tom bavili, že jako vole, už jako si to zachováš, to je to spojet. Tak jsem vám ruku, 48.
Jo, to je průběžně. Pas. Tým pas. 122. Nožní. Tak, hele, co se týče týhletí vlastně tohle projektu, tak cílem toho bylo prostě vám ukázat, že opravdu to jde bez nějaký hrozný práce, vole, jo, že to funguje a že můžeš zároveň prostě hubnout, vypadat líp, na něm je to vidět na první pohled, a zároveň prostě ti to může bavit a můžeš být fakt jako zdravější, jo, proto právě k tomu máme i ty krevní testy, abyste viděli, že opravdu ty vole žít zdravě a vypadat dobře jde úplně bez problémů ruku v ruce. Jo, a že to není o tom, že prostě vole držíš diety vole a padá ti testosteron a seš v prdeli a tak dále. Že má testosteron na trojnásobku ty vole, než jsme, jo, než měl vlastně na začátku roku. To prostě vystoupalo velmi. Jo, na druhou stranu hladina 11 je normální přirozená hladina. Pane, vole, tak mám minimálně 30 až, vole, 200, vole, jo, takže tam nikdo, nikoho ani nemůže napadnout, plácnout, nebo o tom, že tam něco pustil, nebo takhle, jo, respektive na těch testech přesně vidíte, že Fred je fakt jako načisto. Vidíte, že prostě, když se to dělá dobře, tak to prostě, vole, funguje na všech frontách, jo, prostě, vole, se dostává zpátky normálního života, vole, jo, teď už tuto váhou už je schopný prostě začít zase normálně trénovat, začít boxovat, začít normálně nám fungovat. Zároveň prostě mě třeba nejvíc jakoby na tom krásně vidíš ty jaterní testy. Jo, ty jaterky má prostě v pohodě, má je v normě ty vole. Jo, nehledě na to, že kdyby, jo, to je další věc, kdyby sypal, tak asi v normě mít úplně nebude. Jo, čili prostě tady vidíte, že to jde a není to těžký, takže prostě nebuďte, vole, blázni, vole, a začněte jak fungovat. Co k tomu chci říct ještě? Já odpořím, ukáž mi čísla. Tak, hele, váha 15 kilo, pas jenom 9, ramena 14. To je zajímavé, že byl nejvíc vyžraný na rameno. Stehno jenom centiák, protože tam, jakoby, vole, ty seš, jakoby, ten typ, že prostě jdeš rychle do těch nohou. Jo, ruka 3 centiáky. Jo, čili ruka, noha, tam prostě ty rozdíly jsou minimální, protože samozřejmě, vole, na té ruce, na té noze prostě nabereš nejvíc. A takže to a další věc, ono, jak ti jde vlastně ten tuk do prdele, tak vlastně ty ramena, ty když ty seš, vole, vyžraný, tak seš prostě nafouklej. Jakmile prostě ten tuk začne padat, začneš být subtilní, i ty ramena ti jako padnou dolů, což taky málo kdo jakoby si uvědomuje, že vlastně tím, jak vlastně ti padá ten tuk všude tady, vole, tak ty ramena prostě jdou dolů, že? Čili tam právě bývá potom největší ten skok. Takže takhle vidíte reálně, jak to funguje. Za měsíc 15 kilo, ten kluk je prostě perfektně zdravý, v perfektní kondici a takhle by to prostě mělo být. Ale já bych chtěl poděkovat tobě za těch 30 dní. Chtěl by nebo. Díky. Šlo to pěkně, tak doufám, že v tom budete pokračovat. Jo, jo. A chtěl bych tam poděkovat všem, že jo, co mě podporují, známí v práci, rodině, přítelkyni, všem, že prostě se jdou trpí taky, nebo ne trpí. No, tak, vole, přítelkyně trpí, tam no, musí stát plotný. No, ta jo, ale ty ostatní, že v tom jdou se mnou, že mě podporují, tak za to bych se chtěl jako poděkovat. Určitě ta podpora u toho rostí tam byla velká. I s toho, jakoby ze strany toho okolí, on vždycky, ty vole, už vyjde to video, ty vole, všichni jsou na to nažhavený. Takže, to je super. Já doufám, že se na to nedokážu. No ne. Jo, protože Rostě, vole, už vlastně, když jsme spolu, to bylo někdy 2013. V roce 2013 vlastně Rostě ke mně přišel poprvý. To jsme ty vole taky schodili raketu, to ke mně přišel fakt jako tlustý buk, ty vole, úplně byl jiný, vole. To bylo postřední. No, a to byl fakt jenom tlustý, ale ani neměl svaly nic, jo. Tam jsme vlastně schodili fakt jako raketu. Pak jsi to držel dlouhý léta, ty vole.
a vlastně ještě, že jsme spolu boxovali, že jo, ve Staňkově a Lukáš a to. A ty vole, když se jako takhle se vlastně měl až poslední, víme tomu 2-3 roky. Po koroně, vole. No, s covidem to tak nějak nejvíc začalo. No, no, no. To jsem jo. ještě psal, že by se chtěl začít s tím mail jo. a potom už jo, to všechno musí skopsat. No, takže začneš. Takže si na tréninky chodí, to je jasný, že jo. Každopádně, že tak jako mě to baví, vole, je to prostě to nejlepší výdej, že ty bojový sporty. Ty bojový sporty jsou geniální v tom, že máš obrovský výdej energetický a baví tě to, jo. Furt je lepší mlátit do lidí, vole, než mlátit ty vole kladivem do gumy nebo takhle prostě, jo. Je to prostě zábavnější. Takže tolik asi k tomu, jelikož teďko ten poslední týden fakt jako rozsia, vole, to mě jako i ostřejší, tak teďko tě pustím se nažrat. Máš na to jakoby dnešní den, pozdějička zase najdíme dietu a to. Nicméně s Rostou se ještě uvidíte potom v nějakým videu. Tuhle 30 dní jakoby pro mě nakončí, ale s Rostou se uvidíte ještě v nějakých dalších videích. V tréninkovej, kdy už pojedu jakoby jasným video, jasným trénink, takže s Rostou se 100% nevidíte naposledy. Jo, že aspoň uvidíte, že prostě je to udržitelný a že v tom prostě ještě bude pokračovat. Pochopitelně, kdo z vás má problém s tím prostě zhubnout, a to jako ono to není úplně jednoduchý z hlediska ne toho, že prostě se musíš snažit, musíš makat, vole, musíš to, ale z hlediska těch vědomostí o tom, jak to udělat opravdu snadno, tak o toho jsme tady my a o toho je tady 30 day challenge. Super zhubnutí, takže se do toho klidně přihlašujte, jestli nechcete. Vy se na to, je mi to úplně jedno. Zkrátka, je to jenom na vás. Dar. Čau.